Máme si dělat sourozence. Jsou vyčurejší zvířata. Vláďo. A ty vlastní kolo. Máme žička. Sourozence. Nevlastní, to mám v Praze. Jsem za to ráda, že to nevlastní. Je to v Praze? No. Vláďo. Já to nevlastní. To je. To je vlastní. Vláďo. A žádný obrát. Vláďo, Vláďo, máme, a je to dobrý, Marek, ten vás tak druhý, tamhle Matěj, ty jsi chodní Kristof. Já jsem Kristof, a jo, ne, tak Kristof, Vláďo, ty jsi Matěj. Já jsem Matěj, ty jsi nevím, to je pravda. Vláďo. Hele, a tak pomoj, nema ty. Víře žádný. Takhle se pozná Adama od mě. Já mám jakou barvu? Já mám močáru. Hele, já bych mu dal přes dívku. Vláďo! Vláďo, co ty, dobrý? Co máme na to? Já ho prosím. Co ti poprvé hodně prosím? Poprvé dneska. Jo. Včera ale jeho taky, ne? Já to nesmíš, že tě jmenou. Ne, pak tam vidíme, pojď jo. Ne, ne. Tak tady to možná vypadá, že je takhle, ale ukážou.